Krása. To je krásné. A česky nebo anglicky to chceš? My bychom chtěli popřát blogu Špaková Lucka je už taková. Je to špatně? Je to, ježíš. Tak, špaková už je taková. Taková už je špaková. Je už taková. Taková už je špaková. Špaková taková je už. Jo, tak my bychom chtěli popřát k tomu blogu, bychom chtěli popřát to, co se přeje normálně takovým blogům. Jo. Jako ať se jim přeje a daří a ať se prostě jmenujou dobře hlavně. Právě jako s takovým názvem tam už není ani co přát, protože to je tak dokonalý název, že to půjde samo. Prostě. A teď anglicky? Russi špaková is... Taková špaková. It's my British, perfect English, you know?